sní, ale za to hodně sní. Halí velí, halí bílí, čemu krumě Petr želí, spořádá ho hromadu, pak se svalí dozadu. Já mám slona pod postelí, vejde se tam skoro celý, jenom chobot mu čouhá ven, když mi přeje dobrý den. Auto líží žáček, zabijačka v kočenůrkách. Už se chystá zabijačka, jde se na to vědačky. Řežník už si blouší, nože kruče, běží plonečky. Čuník tuší, co ho čeká, protestuje ve chlívku. Ženě chcete dělat škvalky, oválek a polívku. Při a kočky máte rádi, prosím, píte prašeči. Nechte toho zabijení, belte ohled na děti. Lozlobr se detnul hlavou, povolila závola, dnes se řezník zpamatoval, čuník musel předvolá, už je dávno za holama. A čím končí povídka, utekli vítrniče, oválek i janíka. Září Jiří Havel, tak už nám to začíná, berám kůčky z vačina, čas mě stávat budu spát, nahlas číst a pěkně psát, potýká se s tisnicemi, netrouhla se jde sami. Nezlobit a rovně sedět, všechno umět, všechno vědět. Po prázdninách škola dá se, vždycky trochu přísnější, hlavní je, že za rok zase budem o kus chytřejší. Hákla ze zbíry, vystrkli jak míry, bába se hlavačkala, na kole naklekla, mě se bábo nalekej, na kolena naklekej, já jsem přesně hodný hák, já mám všechny děti rád. Kromě paní učitelky, celá třída chytala, prostý velký malý tenký, sedí jako přišití, hledí něco chytití, už je velkou třída, okna skříně stupy křída, nadarmo se nepovídá, že se dílo podaří, když se ruka k ruce přidá, někdy se to vydaří. Chudák paní učitelka, chudák nešťastná jednelka, nechytila od podělka ani jednoho jediného lelka. Jí se totiž nelekne, nikdo ani lelka. Kluci, celé se broučci do kapradí a spí už ve své postýlce. Jen jeden ještě trávou bádí ve strakaté noční košilce. Zima mu fouká na kolínka, v dešti se může utopit. Kam pak tak běží pro kolínka, aby se mohl zatopit. Hle, ty už také kamarádi, malém běží na pomoc. Brzy jde dým až nad kapradí, někdo tam šeptá, dobrou noc.